Takže čau lidi, zdraví, já jsem Moček a já vás vítám u druhého česky komentovaného partu na hru Blitzbridge. Dneska je tady se mnou David. A budeme hrát spolu multiplayer. Má už taky medika jako já. A potom ještě nějaký zbraně. Takže si spolu určitě zahrajem. A pojď hrát už. Jo, tak jo. Jdeme kumat. Jakých dáme moc. Dáme deathmatch a pojď na ten katedrál. To mám já nejradši. Tak pojď. Jaký budeme hrát? Počkej. Červený si dáme. Jo, já mám taky rád červený. Jo, dobrý. Takže červený si to vůbec nejsou. Nebo ne, ale prostě. Jo, tak Dvě minuty už nahráváme. Dobře, doufám, jako, že se připojíme. No když tak jako to bude vždycky stejně. No, tak to taky jdu. Tady jdu do červený. Ne, jo. Tady. Já ještě nemůžu hrát, sakra. Doufám. Nevím, jestli hrám. Hej, byl s náma. Mám granáty a... Mně se to buglo. Vy jste vyhráli. Mně se přičítala, ale... My nejsme spolu. No to je jedno, ale že mě se přičítá level shop a se ještě tady kouknu. Jo, a to je dobrý vždycky, když se připojíš. Jetpack 5000. Jo, už hrajem, dobrý. Ono se to úplně buglo, tyjo. Takže jdu do auta. Tak. Jo. Nevím, jak dlouho tuto video bude. Já si nebourat, to je jedno. Někdo potřebuje vyléčit, ono zabil. Někdo potřebuje... Jo, tady Číňan potřebuje vyléčit. Dobrý, zabil jsem ho. Ten Číňan mi jde docela dobrý, ale... Někdo potřebuje vyléčit taky zase. Jo, vyhra. Jak už jsem říkal v prvním partu. Já mám 36 000. Teď máš ty. Tam brokové doba. Sakra. Jak si můžu vzít, když jsem medic? Já dám deathmatch. Je tady nevím. Ne, tak to ne. Deathmatch, katedrála. Ne. Spadnul. Já jdu na ně tudy. A balík? A v minulém videu jsem dostal tu zlatou brokovnici, mám pocit. Já jsem dostal takový... Dneska mi není to hammer. Ty kráso, tady jich je hodně na mě. No, tak to. Doufám, že se připojím taky. No třeba, že jo, teďko, ty kráso. No, tak. Co to bylo za zvuk? No, on má zlatou. On je taky medic. Ne. A vedeme, což je dobrý. Tady je medic. Trochu, pojď mediku, jsme nasadneš. Nejsi tu, bohužel. Ne. Neniko, zkusím přejet. Já jsem jenom přijel svýho, ty. Ty krásu, děláš to za mě. A to je somátor. A plka taky není špatná. Sice se z ní dělají killy jako pomalu. Ale taky si s ní můžeš, taky s ní někoho můžeš killnout. Jo, můžeš. Ale killy slušný jsou stutěný. Jo, to je silný. Když se zničit Lacika. Ne, lacika. Tak to jako nezvláneš. 5 minut natáčíme. Cože? Kdyby si s tuto zbraň, jako teď máš kama, chtěl rozbít auto, to rozbije za strašně dlouho. No, brokovnou to rozbije za kratší dobu. Kolik máš životů? A ten medic do... No, mě zastřel,
to celý seklo. Já se ještě dopředu omlouvám, já když hraju nějakou hru, jako složitější hru většinou, tak při tom nahrávání někdy se mi to sekne, protože mi to vlastně antivirus mi projíždí tablet, takže mi to mám trochu pomalejší potom, ale jinak jako dobrý, můžeme pokračovat. A tam mám ještě nastavované nějaký hry. Ty potřebuješ určitě vyléčit, tak ty vyléčíme. A dobře, že nikdo nevylečil, ty vole. No, mě zabil asi tam Lacika. No vedeme celkem hodně, 8 hráčů. Já zkusím někoho killnout s tou pilkou. Okay. Ale tak hraješ nebo co? Připoj se znovu, třeba, že už se připojíš. Já budu hrát s tou pilkou. Třeba, že jako, hele ta pilka, ono neznamená, že ta pilka vůbec nedává žádný killy, ale ono dává. Ale víš se divím, že tou pilou nemůžeš, nebo tím weaponama nemůžeš zničit auto. To není dost tak. No tak. Ne, ty kráso. Vidíte, jak jsem říkal, tak toto jsem měl i v minulém dílu. Jak už jsem říkal, tak mě když hraju hry, tak mě to prostě takový ten antivirus projíždí ten tablet. Takže se mi ten tablet zpomalí vlastně, takže se opravdu omlouvám za takový záseky. Co mám tady ještě ten debil mi to sebral. Ale my jsme tam medici radši, nebo několik mediků. Mám tak dobrou zbraň a budeme končit, tyjo. Budeme končit do pár. Já se musím připojit k vám. A i kdyby ses připojil, tak můžeš hrát. A s tím chci někoho killnout s tou brokádou. No. Já bych šel na nějaký event, aby jsme... Jsem tady někde? Já bych šel na nějaký event. A to jsem byl já. Půjdeme na event, tam se uvidíme, ne? Tak jo. Next Revar. Já už jdu, vydrž. To video to bude trošku. 5 hodin. Tak, pojď. No musím jít, no. Jaký máš šelm? Já jdu to nahoru, pojď, nahoru, primárku, play, a tady si můžeme vybrat mapu. Dá tu meče zase katedrálu. A nebo jo, katedrále. Na tu mapu, to meč. Na tu mapu mám nejradši prostě. A příště můžeme nějakou tu novější, to tam dali. 8 minut už natáčíme. Coins are ever the multiplayer matches and they can you bet in the store. Diamonds can online bet from the store. It's easier for this night. Když budeš něco online, tak budeš... Kde ty zase? Pojď. Červený. Pojď červeným. Já jdu vedem. Měl bych si tam... No a my máme zase jiný, no tak. Počkej, třeba, že ty si... No to nejsem. Nejsi, no. To je jedno. Ale to... No, mě to hned skončilo. Hej, co skvěl. No já prostě budu. Mě to hned skončilo. Si to kouknu do šoku na nějaký zbraně. Já 8 000 od 50. Já 36 000. A kolik máš těch diamantů? 9. Já jsem si za to kupoval toho medika. Jo, no tak já jsem si jako na ní počkal, protože se zmyslel. Podle mě je to k ničemu. Ten medik je dobrý. A ty diamanty. Co děláš? Dobrý. Na ty diamanty. Mně se víc líbí ty charaktery s těma čepkama. Mě taky. Pojď, jdeme si tady vykillit. Pojď. Teammate. No. Jo, balíček. Ale nevím. Ten se tam bodí. Extraplit. Já neznáš, že když balíčky tam instahil nebo nějaký klipy. Počkej, já si změním charaktera. Medic versus medic. Jo. 1 minute remaining. Já jdu na toho Gunnera, vydrž. Já mám radši toho Soldiera. Že má Soldier má větší speed. Hele, tady mám lopatku nějakou, tyjo. A tady mám revolver. Jo, on mi tady medic neužívá. Ty kráso.
Tomu dám radši jinou zbraň. Tomu já mu dám shop, tomu dám tu ten revolver. Tomu mýmu gunrovi. Tomu dám tu ten revolver. Mě zabili. Já jdu zpátky na... A ty děj si zpátky na medika. Dokončíme tu ten meč. Nás už bychom to ukončili. Už je to celkem dlouhý video. Už natáčíme 11 minut, myslím. A to je delší, ne? A to je delší part než první. 10 minut, něco okolo 11, 10, no. Nějak tak. Tady nějaký medika má strašně velký speed. Aby chtěl ale nikoho killnout s tutím, hrozně. On druhá snajpři mají strašně velký speed. Tam počkej, tam někdo běžel. Tam byl medic. Ne. Přežil jsem to, já jsem v hajzlu. Jsem spadnul. No, zabil jsem se. No, takže, jenom jestli se opravdu nezlobíte, já jsem říkal, že se mi, když hraju a když mi ten antivirus vlastně projíždí ten tablet, tak se mi ten tablet jako zpomalí automaticky. A prostě mi to, no teďkon jak se to zase zaseklo, tak jak už jsem říkal, prostě mi to projíždí tablet a ten tablet se mi prostě zpomalí. Takže... Ježiš, tam to si to žiješ? Ne, on mi odjel s tím autem, ježiš. Tamhle. O, ty vole, on mě killnul ze zádu. No, ten má invisible. Ten stýl je taky dobrý. Unstoppable. Tady balík, co v něm bude? Nějaká dobrá zbraň. Oh, zase tuto do prkínka. To je silná. Ale jak chci tu elektrickou. Ta elektrická, no to je taky dobrá, ale myslím, že je bych řekl. Tady mám taky. Já nechci, aby mě někdo killnul. Tady tomu, ty vole, no teď zase se mi ty vole. Teď mi to zase projížděl antivirus, no. Teď zase, hold, je tomu tak, no. Tamhle jsou taky nahoře. Tuto je druhý, Davide. A já chci potom ještě, no, to byl antivirus. Já chci potom ještě natáčet nějakou tu recenzi zbraní, že v každém dílu to budu ale natáčet sám. Že budu ukazovat nějaký ty zbraně, jak jsou silný o damage, tak budu povídat. Tamhle je, si vezmu na něj brokovnici. No já si vezmu tamto. Tu, on tady mají snajpera, Jo, modrýho. Modrý, no. A červení jsou úplně nejlepší. Oni vedou. Po 7 nebo kolik hráčů. Je, tady, že dostal nějakou dobrou zbraň. Jo. Já už to ukončíme asi. Doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli jo, prosil bych vás o like, o odběr a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau.